Takže ahoj, ahoj, já vás tu vítám zpět a tentokrát bych vás přivítal u Team Force 2. Takže začneme první postavou, což je Scout. Moc toho nemá, je docela rychlej a u sebe má baseballku, nějakou pistolku, baseballku a broxnu na 6 nábojů. Umí dobře běhat, má sádru, má 125 životů a je fakt rychlej, jako. Takže a my se uvidíme u dalšího toho, prostě, u další tady té kraviny. Zatím čau.